Čau, čau, čau. Ahoj lidi, zdraví vás Toxo šílenství 2 i Toxo šílenství 1. Tyto dva kanály. Jsem tady teda já, Toxokoul, a říkám tady uvítačku na kanál Toxo šílenství 2 i Toxo šílenství. Tak, na kanál Toxo šílenství 2 budeme já a jeden Toxo, nevím jak se jmenuje, tak nějaký Toxo, na zbytku budeme všichni Toxo. Tak, čau, čau, čau.